tě vítám u novýho videa a tohle video bude haul z nákupu uměleckých potřeb. Zase jsem si nakoupila nějaké umělecké potřeby, takže teď vám je ukážu. Začala bych teda touhletou věcí. Je to řezací podložka. Kupovala jsem si ji kvůli jednomu projektu, který nakonec teda dělat nebudu, protože jsem zjistila, že to je moc složitý. Chtěla jsem dělat nějaký baráčky z kartonu, akorát jsem si teda objednala 3 mm karton a zjistila jsem, že ten se hodně těžce řeže. Takže takováhle podložka, jako kvalitově super. Už jsem na ní zkoušela řezat a přijde mi v pohodě. Stála kolem 300 nebo nějak tak. Je to velikost A3. Potom jsem se stavovala v papírnictví normálně ve městě a tam jsem si koupila 2 takovéhle desky. Používáme různě na nějaké dokumenty, anebo když namaluju nějaký akvarel, tak to mám jenom holý A4, tak si to do toho budu zakládat. Občas se mi stane, že si chci nakreslit jen takhle malinký plátno a tohleto plátno je z Jisku. Jsou v tom takový 3 plátínka, které jsou natažený na kartonu. Stojí to pár korun a určitě třeba jako dárek, když někomu kreslíte nebo malujete, tak se to určitě hodí, protože nemáte tak drahý materiál a zároveň to furt udělá radost stejně velkou, jako kdybyste koupili plátno. Je to teda z Jisku. Jediné, co se teda tam vyplatí kupovat, je tohle, co se týče uměleckých věcí, protože jsem tam kupovala i plátna a musím říct, že jakmile se trošku namoče, jak jsou ty lačky toho rámu docela jakože úzký, tak se časem tou vlhkostí začnou kroutit a začne to třeba i padat z toho ze zdi, což asi určitě není moc kvalitní. Mají tam sice jako dobrý ceny na ty plátna, takže pokud to chcete jen na nějaké rozkreslování tak, nebo rozmalování, tak to určitě kupte, ale jinak na profi úrovni to určitě není. Když jsme u těch kreslících věcí a malovacích, tak já mám tady nový blok, který je na kreslení. Je to nějaký je určené pastelky, uhel, voskovky, nějakých ingousty, i dokonce koukám, že to je i na to. Na malování akrylem, vodovkama i kvašem. A jsou to A4, je tam 30 listů a je 180 gramáž. Jsou to prostě klasický, ne nějak strukturovaný papíry na skicování spíš, protože no nevím, jestli na tom bude kreslit akrylem nebo akvarelem, protože mi to přijde dost úzký, takže spíš bych zůstala u toho kreslení. Další blok, který už teda jsem párkrát použila, dokonce tady mám jednu kresbičku, malbu teda. Ono jich tady je víc? Ne. Jedna malba tady hotová. Když tak, kdybyste chtěli vidět, co prodávám za obrázky, tak se koukněte na můj flair a jsem tam jako Jane Art. Nově. Jsem si to musela změnit, protože jsem se tam jmenovala jako JSV Design podle jména a jelikož se budu brzo vdávat, tak už nebudu SV jako příjmení, takže proto jsem si dala tohleto jméno zase i na ten flair. Takže takovýhle věci já si pak zakládám právě do těch složek, jak jsem vám ukazovala. No a tyhle ty papíry jsou teda na akvarel. Různý akryly, kvaš a etchings. Nevím, jak se to teď přeloží, etchings. No, asi bych to měla vědět. Něco mi to říká, ale teď prostě nevím. Jsou to A4, bylo jich tam 10.
250 gramů, což už je na ten akvarel fakt dobrý, že se vám pak tolik ten papír jako nevlní a může se dobře vpíjet. To poslední blok tady mám, tenhle ten, na akryl. A to je nějaký speciální, 220 gramový, 22 listů. A takhle vypadá. A je to strukturovaný papír, který má jakoby strukturu plátna. Takový hezký. Na to jsem teda ještě neskoušela malovat. Už je takový trošku tvrdší, ale furt to není třeba tak tvrdý jako ten akrylový. Ale hrozně se mi líbí ta struktura, to je jako fajn. Určitě na tom budu něco dělat, pak až mi dojdou třeba plátna. Protože jsem kupovala tady ty plátna. Tady na to budu zrovna 20x35, to je. To jsou dvě plátna, které jsem koupila za účelem toho, že tam budu malovat babičce dva obrázky. Chtěla ode mě nakreslit dva zámky nebo hrady, to je už jedno. Jestli to je hrad nebo zámek, hlavně tam chtěla hodně zeleně, jako tráva, nějaký keříky a stromy. A pak třeba kousek, aby tam byl vidět ten zámek. Přemýšlím, že bych vám to i natočila, abyste věděli, co třeba taky dát svý babičce a dědům k Vánocům nebo k nějakým svátkům, narozeninám. Tyhle ty plátna vždycky kupuju na malířské podtržítko nebo pomlčka plátno.cz. Jako vždycky mě to přišlo v pohodě. Nebylo to rozbitý, přišlo to i včas, takže není problém. No právě na tom fléru, jestli mě tam začnete třeba i sledovat, nebo jako si mě přidáte do oblíbených, pokud teda flér máte, tak já tam hlavně na Vánoce přidávám vlastní pohlednice a teď tam budu mít nově i obálky, jmenovky a takové různé věci. Takže jestli se chcete mrknout, od října nebo konce září už tam začnu sázet ty novinky. Teď tam mám i nějaký stařinky, takže to se můžete mrknout. Kupuju si vždycky takhle strukturovaný papíry na ty tisky, jsou to velice kvalitní papíry a za kvalitu si člověk taky připlácí. Jeden, myslím, stojí 14 korun, nejsem si tím jistá. Je to docela i vysoká gramáž, já teď přesně nevím, mám to ještě na mailu, pak z toho dělám pětky. Ještě teda se to musí oříznout, takže z toho jsou pak takový menší formáty A5. Můžu vám tady ukázat i ty loňský. Jsem dělala takhle vánoční pohlednice. Jsou různý, takže se mrkněte určitě na ten můj flér. Hodně tam frčily tyhle ty mintový. Takovýhle mintový barvy, ty se hodně prodávaly u nich. Tak kdybyste mě chtěli třeba podpořit nebo chcete mít nějaký výtvor, tak tohle si myslím, že je dobrá alternativa. Je to jakoby dostupný finančně. Ale to jsem si dala hodně záležet na těch věcech na Vánoce a myslím, že teďka teda od toho října už tam najdete nové věci a teď jsou už připravený v tiskárně, tak doufám, že už to brzo přijde nebo že si pro ně budu moct zajet a kouknu se, jak to vlastně vypadá. Pak mě došla teda černá barva, ta je taková, se používá na všechno skoro, že jo. Takže jsem si koupila normálně zase v papírnictví ve městě akrylovou barvu od Kohinoru, zatím jsem ji neskoušela, předtím jsem měla nějakou z internetu, takže nějakou Amsterdam, takže zatím nemůžu říct, jak je dobrá nebo není. Ale vždycky si kupuju takhle velký,
ono to vydrží třeba 2-3 roky, nebo to jako vlastně, jak s tím moc malujete nebo kreslíte, ale vydrží to hrozně dlouho. Tak zase ze stránky malířské plátno jsem si koupila tenhle ten chameleoní pigment. Je to prostě prášek, který zředíte s vodou, nanesete ho na štětec a ono vám to utvoří takový ten chameleoní efekt. Dám vám pak nějakou zase ukázku. Už jsem to používala. Docela mě překvapilo, já jsem myslela, že se to dá třeba použít i do barev, ale ono byste toho tam asi musela dát hodně. Protože furt jsem to tam přidávala, furt to tam nebylo tak vidět, jak bych chtěla, takže jsem to pak použila jenom s vodou a to pak teda musíte následně nějak zafixovat nějakým fixativem nebo lakem. To už je na vás. Pak jsem si z nějaké stránky objednala tady tohle vykrajovátko. Používám to, když dělám třeba někomu na zakázku portrét, tak to zabalím do balejícího papíru a tam v tom spoji nalepím, dám tam třeba děkuji vám, nebo děkuji za objednávku a podobně. Jako zatím jsem spokojená, funguje to, jak by mělo. Stačí si teda koupit nějaký samolepkový papír a pak už můžete si na to napsat nebo i vytisknout. A pak to teprve vyříznout a můžete to pak lepit, kam chcete. Hlavně se to hodí třeba na ty handmade, takovýhle věci jako děkuji a podobně. V papírnictví jsem si koupila tenhle základní nějaký penále. Já to používám na nějaký ty moje nejčastější umělecké potřeby. Rozšířila jsem si sbírku těch watercolor markerů. Už jich mám docela dost. Já vám je všechny ukážu. Pak jsem si koupila i nový brush pen, ten vám taky ukážu. Už mám dva. Mám teď teda číslo 84, to je fialová. Pak 33, to je takováhle tmavě modrá. 88 je svítivě zelená, 57 je takováhle píči a 86 světle modrá. Jsou takový základní barvy, které hodně používám. Mám hodně ráda jako barvičky. Dám vám ukázat určitě samozřejmě zase nějaký skici, který s tím dělám. Používám to pak právě i na ty větší akvarely. Jakože maluju normálně akvarelama, ale pak třeba nějaký ty detaily, tyhle ty barvy totiž mají, tyhle ty watercolory, mají totiž hrozně hezký barvy, které jakoby nemám v té klasické výbavě, takže to vždycky jako použiju. A jako novinku jsem si našla tenhle ten, já jsem to dostala od rodičů nebo od babičky, tady tohle takový svícínek a já si do toho vždycky tady namaluju tou barvou a pak to štětcem rozmejvám. Má to pak takový lepší vlastnosti pro mě, jakože s tím líp stínuju, protože už to je rozmytý tou vodou a nemusím kreslit přímo tímhle, to pak nejde moc roztírat. Jako nevím, jestli mě rozumíte, doufám, že jo. Pak jsem se koupila tyhle ty mikrony. To jsou zase od ty Sakura Pigma Micron 02, 04, 08. Jsou to prostě úzký linery, černý. To je taky klasika taková. Všechny tyhle věci mám teda z malířského plátna. Bohužel teda není to spolupráce, ale uvidíme časem, ještě jsem jim nepsala nebo tak. Vůbec by to nebylo špatný, upřímně. Určitě jste viděli video, kde jsem testovala ten brush pen.
tohle je ten starý. A jakož se mi to zalíbilo, protože nemusíte furt tahat všude vodu. Máte to přímo v téhle nádržce, takže vždycky, když hodně zatlačíte, tak se vám ta voda přesune tady. A vy právě díky tomu, že v tomhle máte třeba tu barvu nakreslenou, vezmete jenom tohle, rozmijete to vodou a už máte hnedka prostě barvu. Můžete kreslit dál, malovat, můžete malovat dál. A tentokrát jsem koupila teda tenhle ten štětec, který je kulatý. Přijde mi, že tenhle štětec víc jakoby je mokrý, než tady ten od, co to je, Kuretake, myslím, a tohle není, myslím, značka žádná, protože ten byl i levnější, ale nebylo to zase nějak dramatický. Takže tyhle věci, co jsem vám ukazovala teďka, ty nakreslení a malování, ty jsou fakt super, používáme často na skicování i na nějaký složitější práce. Nevím, jestli někoho zajímá ještě i gaming nebo česká hra Kingdom Come Deliverance. My jsme si s přítelem koupili kolektorku a byla v tom tato knížka, je to artbook k té hře. Je to fakt nádherný, já jsem úplně fanoušek téhle hry. Líbí se mi hrozně ta atmosféra. Je to prostě krásný. Je to česká hra, takže tam používají hodně českou krajinu. Já vám nakonec ještě udělám listování tímhle tím. Pokud se ti video líbilo, budu určitě ráda za nějaký like, komentář. Určitě můžete odebírat. Ukážu vám pak v nějakém videu i tu novou kolekci na Flare, tu vánoční, protože si myslím, že bychom to mohli pojmout trošku i jako můj merch. Abyste měli nějaký výrobek třeba, co vyrábím, který jako sama tvořím. Tak já moc děkuju za pozornost a mějte se krásně. Čau.